Tak děti, a jestli pak víte, v jaké jsme dneska třídě? Jsme v našem sluníčku a už tady na nás čeká paní učitelka Marcelka, která si pro vás připravila další program. Milé děti, zdravím vás. V sobotu na mě ráno vykouklo sluníčko. A tak jsem se vydala na malou procházku, z které jsem si něco přinesla. Ale víte co? Já vám zatím neřeknu co. Já vám to řeknu básničkou. Už rozkvetly kočičky, ochotně a rády. Sláva, kluci, holčičky, jaro už je tady. Během týdne nebo dvou zamrkají očky a z kočiček vyrostou mourovaté kočky. Jestli jste dobře poslouchali, tak básně je o kočičkách, ale je o těchto kočičkách, ale i také o jiné kočičce. A víte co? My si spolu teď uděláme legraci a smícháme ty kočičky dohromady. Je to jednoduché, budeme potřebovat barevný papír, hnědou, bílou a černou tušku a pozor fixu, řeknu vám proč. A úplně jednoduše si uděláme, já jsem si vybrala zelenou, protože všude teď je zelená barva, travička roste, ale vy si vyberte jakoukoliv jinou barevnou. A jednoduše uděláme takovýhle stonek a z něj uděláme větvičky. Kolik chcete, jak se vám to bude líbit. A na ten konec si vezmu tu bílou a udělám bílé kolečko. Udělám zatím jedno, ostatní si uděláte sami, abych nezdržovala. A na to bílé kolečko, černá nebarví, podívejte, tak musím vzít fixu hnědou nebo černou a z toho kolečka vykouzlím kočičku. Udělám jí jednoduchá ouška, očička a čumáček. A potom, když to udělám na všechny ty odenky, co jsem si udělala, tak to potom vypadá takhle veselé. A máme popletené kočičky.